Mláďo, vy jste sem na rozhovor došel takovým pomalým krokem, jak moc bolel ten dnešní zápas? To je dobrá otázka, bolel hodně a myslím si, že všechny, oni to hráli od podlahy, mydlili to. A to je jejich styl, prostě chtěli nám to znepříjemnit a já myslím, že u nich to bude ještě horší, takže se na to musíme připravit, dát se dokupy a hrát trošku líp a držet balón dobře. V závěru jsem vás také viděl v předklonu, což se moc nestává. Sáhli jste si na dno? No, tak na dno. Já myslím, že žádný člověk si ještě nešáhl úplně na dno, když našel nějaký extrémní maraton, nebo nepřešel poušť, nebo něco, nebojoval o život, takže na dno jsme si určitě nesáhli, ale bylo to hodně náročné, protože nešel nám úplně pressing, ani to moc nešlo. Oni klasický severský fotbal, oni to bouchali do vysokých útočníků, křídla pořád zabíhali, takže jsme sprintovali nahoru, dolů, skákali do soubojů a těžký zápas, moc jsme si balonu neužili, ale musíme na ně něco vymyslet, aby jsme tam dali aspoň gól a žádný nedostali, nebo maximálně jeden. Přišlo mi, že vy i Jan Bořil z druhé strany jste se tolik nedostali do útečení, jako je třeba u vás obvykle v těch předchozích zápasech, jak v lize, tak i v evropských pohárech. Byl na vás Midtjylland dobře připravený v tomto ohledu? Myslím si, že jo. Oni hráli, nevím, jaký přesně hráli rozestavení, ale když levý křídlo, přišlo mi to něco jako 4-3-3 nebo něco a pokaždý, když jsem dostal balón, tak už se ke mně stahoval buď levej obránce, nebo na mě šel ze středu ten levej střední záložník, takže asi jo, asi byli dobře připraveni a my se určitě musíme připravit ještě líp, než jsme se připravili teď na ně. Jak nepříjemné jsou ty jejich dlouhé auty? Auty je, nevím přesně, kolik jich měli, ale myslím si, že tohle zrovna jsme zvládli dobře. Spíš měli nepříjemné rohy a ty balony z hloubky, protože mají dobrý, silný hlavičkáře a měli tam pár šancí z toho nebo závaru a Kolina zaplať pámuch podržel dobře zase. Neinkasovali jste, což je hodně pozitivní zpráva do té odvety. No, určitě, je to podobná situace, když jsme tady hráli s Henkem 0-0, akorát to byl teda soupeř, který chtěl hrát fotbal víc a to nám teda svědčilo a nevím, jak to bude teda vypadat u nich, když nemůžou u nich dostat gól, takže jestli to budou nakopávat ještě víc, nevím, ale určitě to bude ještě těžší zápas.